nebyl. Kabatecký balí deky. No, to byla ta písnička. Kabateky, balí deky, ještě nemá platní šeky. Jo, jede Omán, říkal mi to Román. Říkal Honza Šnedr, že čeká, že bude nějaký překvapko od Jakoubka zase. Že něco pěkného předvede do videa. Můžeme vidět. Na co máš, Petře, tu šálu, ti jdeme do pouště, ty jo. Jo, tam bude zima. Z toho si uděláš turban, vej. Tam bude minus 5 stupňů. Stráž. Vichr, obrovský vichr, jo. Jak je ta kytka? Bosvelia, sakra. Tam jsou dva druhy, no. Bosvelia seráta a sakra. A se byli kadidlovník. Pak jsou tam podobní stromy a ty se splosil a to se jmenují sterkuly. To se hodně platí. A ty bosvelia jsou většinou taky menší. Nižší a taky jemný lístky, když ty bosvelia mají větší lístky. Kadidlo koupíme. Kadidlo koupíme a budou tam ty... Želvy. Indika, jak jsou takový ty lusky. Tak už jsme odbaveni. Žení cesty zpět. Na tu písničku, co to byl jednou jeden Tatar a ten vám dostal Katar? To je naše éro. Já teď do kamery musím poděkovat Románkovi, že se mě ujal, že jsem měl nadváhu a že to pivo, jo, samozřejmě, že ho vypijeme všichni, jo, no, ale, že ho vzal k sobě. Jestli mi ta igelitka praskne v kufru, tak tě zabiju, protože budu už všechno od piva. Já mám taky nadváhu a nikdo se mě neujal. Tak jsme tady. Vyzvedli jsme auto, Mitsubishi Pajero. Pajero. Učíme se s tím jezdit. Zjistili jsme, že nám nenabíjí nabíječka, že máme spálenou pojistku jako tradičně. A blíží se den, začíná vycházet slunce. Propašovali jsme pár piv. No, to je důležitý. Muškát. Máme obrovský terénní auto. To jo. Který mu nefunguje pojistka na zapalovači a tím nemůžeme dobíjet. Zásadní to problém. Začne Palermo. Už se to... A Palermo. A to, že je leden, už jsem trochu spocenej. Zapomínáme, že je leden. Tak pánové, převlíkáme do montérek. Zlátojí. Nářadí do báglu. Ukaž, co máš. No je. Gulí tady muset nechat, no. To já taky. Co? Sekeráš. Ty taky máš pěknou. Ukaž. Červená, já ti nestratím. Jo. Asi 400 km. Jak se ti řídí, Jakub? Krásně. Jo, no krásně. Nekecej, tady nás pořád prudí to pískání. To pískání, že jsme překročili rychlost. Víš, co jsem si koupil v Carrefouru, Romane? Ne. Koupil jsem si 10 kg brkve. A to mám na 14 dní. Jinýho nebudu. No, to bude vypadat dobře. Budu nádherný. To obsahuje beta-karoten, takže se nebudu spalovat. Že jo, Jakube? No, bude černý jako. Budu černý jak bota. Tak takhle to tady vypadá. Chytil hada, teďka ještě z kapsy ti ukážu, co jsem odlovil, hele, to co chováš, kamaráde, a hned mě kousnul sičák. Ten hád tě kousnul? Ne, tenhle blbec, hele, už ho mám. Hele, on je živý. První ráno a... Hele. Pět. Ty už jsem ho připravil. Ne, neměl ho, já jsem odkryl takovej ten, jo. Já jsem odkryl tam
Děkona v kapse. Děkona, ty vole. Autor mu odsaz, ty vole. On mě kous okamžitě, hele. Pojď natočit tu štíhlovku. Tak to je první ráno. První ráno poblíž saudských hranic. Teď jsme nejblíž saudských hranic. Kde jsme přespali. A Láďa je plný zážitků. No, plný dojmů. Jaký mrňavý a hned se do mě zakous. Ty mu dáváš, ty chudák. Skáče sám. Skáče sám. Skáču dobře, skáču rád. Hezký. Dobrý, takhle, jdeme si udělat kafe. Tak ho jdem pustit. Hele, pojď tu štíhlovku ještě než to, protože ono musíte štíhlovku. Já jsem chtěl jenom... Normálně, představte si, já jsem zhudul 2 kila, ty vole, za jeden den. Já myslím za tuhle noc. Hele, zažili jsme neskutečně krásnou noc. Jasnou, nebylo ani náznak větru. Pojď tady natočit, jak jsem tady spál, jo. Někteří lidé říkali, že nezažili bezvětrnou noc večer v poušti a to nám se teda povedlo. A teď je krásný ráno. Tady jsem spál bez karimatky, jenom v písečku, jo. Podívej se. To tady má zvolený. Ty jsi tady cestoval pěkně, ty jo. Tady začal a skončil o 5 metrů dál, ty jo. Pak krásný, ty jo. To jo, to je hezký spaní, no. A to jsem se chystal celý rok. Hezký spaní. Jsi tady v písečku pěkně, mňoukým, bez pinkál. Zátěž, aby neutek spaca. Ty Ládino? Hele, tohle to si taky objevil v poušti, tu konívku. Co? No, kamaráde, ta byla plná písku, ale je úplně vyčištěná od toho písku, takže s tou si normálně budeme dělat kafíčko a čajíček, hele. Je hezká, no. A neteče, takže je parádní. Vždycky ona má dokonce nějakou značku, co to tady jen píšou? A jak je to lehoučký? Šunžin. To je čínská. Šunžin. Pěkně, tak tam ukáž toho hada. To je lehoučký. A teď jdeme toho hada. 5litrovka plastová. Jo, ona tam je uvnitř. Počkej. Počkej, já ho natočím takhle. Jo, on jako živej už. No, protože už se ohřála. Nekouste mi. Ne, to je, no, kousou štíhovky. Kousou, ale je to štíhovka. Máte štípne akorát, ale nemusí to být, no. Ta půjde rychle pryč, tak ji tady vyklopíme, tak... Jo, jde po mně, co? Jde po tobě. Pěkná. Opravdu štíhla. Tam no, hledá úkryt nějaký, no. Tam musím dát makro. Musím zaleze zpátky do flašky. Jsi schovala hlavu pod to. To je tadyhle, no. Dobrý. Je mládě ještě. Já ukážu Jakubovi. Žílka. Očička. To je pěkná žílka. No, to by mohlo být hezky vidět. No a pak se dá i zjistit, co to je za druh. Takhle z těch detailních, víš? Z těch detailních záběrů. Tak pa, utíkej už. Tady máš teplíčko. Jsou tady
porosty. Já bych řekl, že to není akácie, tohoto bude zřejmě ten prosopis. A na tom je požerek zřejmě. Jsem našel nějaký imago, mrtvý. A mám pocit, že se jedná o Agrius andresi. To má požerek živých větvích. Podmínka je tam, aby ta větev byla živá. Ještě částečně živá. Na konci i brouk, tady lítá Lampetis. Hezký. Já tady dřevařím z těle těch křovitých akácí. On se tady přistál na větvičce. Jsme tady druhý den a, zajímalo, čím to přišlo, a už měníme píchlou gumu. Naštěstí jsme byli kousek od pumpy, protože ráno bylo kolo úplně prázdný. Tak nám tady odborně nám ji propíchli a nacpali tam nějakou gumu. Ten pán byl chorobicí, jak jim to nechutnalo. Ale prosím tě. Tak mu to nejede, borovice mu nejede. To není borovice, co by tady dělala borovice? No vypadá to. A jo? Vypadá to jako borovice. Ahoj, kucí. To jsou mláděta. Myslíš, že to je borovice? Ne. To je, to tam má taky kamka. Ahoj, kucí. Hele, sežere kameru. No nepřeháněj to zase. Tak si dáváme nějaký indický žrádlo. Indický restauraci. Ale v nádherné lokalitě. Teď se na to jdeme podívat. Tak tohle je pobřeží ve městě Takvah. Spadl přímo tamhle ze zhora. Dobrou chuť. Co nám to nandali? Kozinku. Myslíte kozí maso? Jo. No. Až máme kozí maso. Může to být ovce. Ranní káva a nejen káva, ale různé typy kaší. Kafé. Podívejte se na ty Romanovy ruce, tyjo. Jeden a půl dne. Ale Roman? Tvrdé práce a... Co to máš za ruce? Mně to přijde, že normálně... Takhle se dřevaří s plným srdcem. Když do toho jdeš plným srdcem... A ty máš ale rád, viď? Že máš tady odrápaný ty ruce. Že to máš rád? Že si to doma děláš taky? Čili jedná se o ruce dřevaře? Jedná se o ruce terénního entomologa. Protože... Když chceš fakt udělat nějaký výsledek, tak prostě do té akácie musíš vlítnout a hlava nehlava. Hlava nehlava stříká krev na všechny strany, ale máš výsledek. A navíc víte, že máš tašku plnou dřeva. A navíc Roman dělá šestnáctky. Já se od tebe šichtu zkazit nenechám, kamaráde. Ale ráno musí být káva, tabáček, na jízdce a dneska čekáme návštěvu. Dneska přijedou druhá parta s kolezy. S kolegama z Itálie. Jsou světoznámí entomologové a dneska nás posílí při sběru. Budeme se od nich učit. Jsme se dát dokupy, viď? Trošku. Co? Zlatáno břicha. Zatáno břicha strolovat rukávy. Ano, jsou to světoznámí. Co by si ty Italové řekli, takhle podle nějaké pořezané špíndě, to nějaké feťák, ty vole. Naopak, my si musíme vytáhnout rukávy. My jsme neudělali ostudu. Musíme vykasat rukávy a pustit se do práce, chlapci.
No, tak. No pořád ti řeže pěkně. No, tak ukaž, Ládino, jak to děláš. Ale teď se, já tady brousím celý výpravě nože, to všichni vědí, ne, i ve stánku brousím známý nože. A teď se hodí, že jsem vyučený brusit srpů, ale to se vždycky hodí. Jestli nemáš nic takhle do zatáčky, jako. Musíš ten sklon se naučit. Do zatáčky. Scharpenger. Pánové, jeden z nejlepších švýcarských ostřič nožů. Je to lisovaný křemík a je to teda, už ho mám asi 10 let a můžeš tím řezat i sklo. No, tak jsme komplet, 8 lidí. Právě my jsme tady dole kvůli těmi. Já vás natočím. Complete team. A já jsem kde? 7 lidí a já jsem kde? Oman. So, welcome to Oman. Někdy bylo slabší, ale pak jsem podařil místo. Dobrý, no. Víte, krásný malý ještěrky se tady pohybujou. Italové řáděj, šprechtějí mezi sebou italsky. Once more, hello. Have you larva? Yes. Yes. Cerambicid. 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 Cerambicid larva. Not an easy job. Not easy job. Not easy job. But we have a good weather. At least we don't have rain. Fortunately. This is ficus over there. That ficus. Ficus? Yeah. I think yeah. Well, it was big. Yeah, very big. But too old. Larva of probably crossotus, crossotus. Azar lamine in the perfect life's place. Yes. Ah, Daniel, study a ficus. Ficus is very interesting. Oh, yes, but I didn't find there nothing interesting. Many species. Yes. Buprestide, Cerambicide, and Azar. I know. Lilophagus. I know. Tak jsme dospěli do pohoří. Poblíž Salalah. Tady čerpají vodu pro velbloudy. Je to tady pěkně zelený. A ty fikusy. A spousta dřevin, které jsem v životě neviděl a vůbec nevím, jak se jmenujou.
Já se pumpnu hromadu o další kacek, ty jo. No počkej, pumpnu se tě o kacek a taky se ti jeden dal. No, tak jako znouzecnost. Špičkovej, špičkovej. Znouzecnost. Co ty, Láďo, máš taky něco? No kamaráde, podívej se, jak papaj. Víš, to je ty batocery, no. Ale tady jsou i jiný, tady jsou nějaký kozlíci v tom. Já jsem viděl ty požerky, batocery. No. Tady jsou malý, tak asi centimetrový nebo 1,5 cm larvy, tak uvidíme, co z toho vyleží. Jakube, ty máš brouka, jo? Ty máš batocera brouka, jo? Jo, to je veliký, to je barevný. Taký nechce, no. Nechce, to je nějaký takový to, plakatý, vej. Ty jsi vyndal ze špalku? Chyt. On tam lezl, jo? No. Ty jo, jo. Je dobrý. Je dobrý. Ale jde vyndat, ale. No. Ale startuje. No tak počkej, to si ho hlídej. Ale ty nekousne zase. To tam je, to je. Hm? Když tam není, tak požere Petrovi. Tak teda bych ti gratuluju. První mrouko, dívej. No, vidíte. Tak kluci, to se máte co snažit teda. No. Takovýhle brouk. Ale je to pěkný, kamaráde. Ranní pohoda v táboře. Stal jsem jako první. Bych si ji užil. Dostal jsem na kafe a chci se rychle najíst a jít takzvaně do práce. Je to tak pěkný údolí. Skupte se nad námi. Chtěli jsme se do sběru, takzvaně do práce. V tomhle tom vádí už od rána sklepávám akácie. Snažím se chytit další Lampetis arabica. Zatím se mi to moc nedaří. Nemám ani jednoho, mám jenom ty obyčejný Lampetis mimoze, nebo co to je. Těch mám teda za to zase docela dost. Je to opravdu krásné místo. Tak jsem zase byl pozvaný na jídlo a na čaj. Dostal jsem šálek kávy a vypadá to, že ještě dostanu nějakou rejži. What's your name? My name is Abdallah. Abdallah. I am from Oman. Yes. And you? What's your name? Zohar. Ahabar kdeš ba akrat v šur. Tak to mám vodu. Come. Yes. What is your name? Mohad. Yes. Okay. Papat. This is papat. It's česky eating. Tak se to jí. Tak já to musím udělat stejně. Musím se to muset od kuku naučit. Tak si to takhle musím zamatlat. Teď to pozřu. Je to špatný. Nejvývar. Azir.
si dáme. Do like drink it? Do like drink? I drink? I have tea. Good meal. Thanks. Again, it's best. Je tady krví. Děkuju. Rád. Tak jsem se nechal pěkně nakrmit od kluků arabských. No a zase jsem vyrazil do terénu. Dneska mi to moc nejde. Uletěli mi dva staraspisové. Přitom jeden mi spadl do sklepávače ráno. Stejně jsem ho nechytil. No, prostě dneska jsem marný. Tak tady je už pěkných pár let mrtvej fikus. A v něm se vyvíjí poměrně zajímavý krasec. Tyhle díry, to je od něj. Jedná se o druh Pseudocastalia arabica arabica. Zdá se, že z toho dřeva už jich pár desítek vylezlo. Tady z toho kusu. Taky. Já jsem našel mrtvolky, takže podle toho jsem to poznal. Tamhle už je špalek. To je docela tvrdý a docela těžký. A zase bude něco. Pěkné, je to pěkné. No, možná se podaří stovat. Má dalekohled, ty vole. Má dalekohled. My jsme říkali, já Láďa si nevzal dalekohled. Prostě je tam daman. Víš, kde jsou, Láďo? Teď běží. Kde? Teď tady je ta bílá čára, takhle šikma. Na té bílé čáře. Hele, tam běží druhej. Jo. Tam běží. Teď ho vidím. Jo, ty vole, teď tě vidět krásně. Jo, tamhle je hajzlík, daman. Šupu, až tam zmizel v díře. Bojím poprvý životě. Hele, další, tam Máďa, viděl jsem ho malej. A tam běží asi na stejné místo, ne? No, oni tam mají tam nějaký skrýšek. Já se mi doběhne do záběru. Takže to je teda slon, jo? No, běží. Přeběhne do druhý díry. Sirény a damani. Ty vole po té skále. To vypadá jak zajíc. Neřvěte, oni se vyplašejí. Ty vole, ale kolmo leze, ty vole, po stěně. Kde je? Tamhle, na té šluchtě tam. Tak jak je ta čára, tamhle, víš? Jo. Říkaj, jestli to nejde. Já vím, co máme dneska k večeři. Damany. Láďo, skoč pro ně, já bych si dal damana. Nedal bys si damana? Ty moje, jeva. Jo, vidím. Já ne, a kde je, ty vole? To pod tou bílou čárou, šikmou. Přesně. Jel jsem si guláčku. On se nehejbě, ale viď. No, něco tam sbíral, něco tam hledal. Hned se mi připálil malinko.
To musíš míchat, víš, guláš. Tady je ta bílá čára takhle, tak v prostředku. Že bych ji ještě vylepšil česnekem. V prostředku se tam trošku se hejbe malinko. Teď ji budeš vařit, jo? Jo, vidím, mají okno. Ne, já mám hotovou. Já jsem se žil, jenom ohřeješ. Já mám jenom se jí ohřeju. Je tam, jsou tam vidět. Jo, jo, já ti to. Projeli jsme pískem. To bych řekl jen tak tak. Teď se potřebujeme vykoupat. To je od nás. Barvička. Indický oceán. Dáváme slávku, ale malinká, víš. A kde jsi to nazbíral, ty uštěce? No, už jsem to odloupal, ale... Ale kde jsi nazbíral? U toho šutru, jo? Mhm. Teď je plno. Aha. No tak a kde je máš? Tady, ale oni mi neumíme otevřít, bo. Vůbec nevím, jak to... se na ní dostat. Hala, no, už, Kubo. Machaj, ty to nezajedeš. No, já tě neotevřeš břicho, ty vole. No, hele. No. A je tam? Jo, je tam něco. No jasně, masičko, tohle. Teď se to okrojí jako do kolečka. Aha. Počkej. To je ono. Vypadá to neviděl Máťa, tak omdlí, ty vole. Jaká je? Dobrá, viď? Žádlo. Chudák, svatá, jistice. Ty si mohla klidně koupat. A... Ale to normálně, to tam hodně voloupaný. Z jakého ten? No, jestli ti to povede. Ty vole. To je žrádlo, viď? Tohle už je spapaná. Já vím, co bylo na vlastně. To tam nalomil trošku někde a už to šlo. Já jenom střice. Počkej, ukaž mi to. Ty z ruky tady. Ty jsi taky stresař jako já, tyjo. To bude. Ale no, už jsi tam dostal. Musím říct, paní Láďo, ať mi to nebrůz. Drží. Paráda, děkuji. Dobar chuť. Děkuji. A my se to takhle odkrojí. Upucujeme tu ty střepy, abych to nemusel jít s tím. Pak, až se pojeme vyvat asu, tak se dojdeme, že je smrtelně jedovatá. Jsi taky v Ústřici? Ani ne. Šuplata. Kulita. Tak co, chlapci, jdeme dál. Jdeme dál. Zajímavý je, že tady je skoro lidu prázdno, viď? Tak prostě nejsou lidi. Jsou lidi. Jednak je nejsou lidu a navíc prostě lidu prázdno. Vlastně. Se nekoupou. Maximálně piknikujou. Thank you.
Tyhle nám krásně roste adenium, roste a kvete. Podíváme na plátno, na nosidlově, a vidíme tady... Vidíš něco? Vidím tady neopocené ruce. No, skutečně. Skutečně. Neopocené rus. Nemá ty kadlo, že jo? Vidíme, že to je vadný kus. To je vadný kus. Tak oni budou přilítají i v lednu, člověče. Pěkný. Já ho zakápnu, necháme tam pohozený, kdo si ho bude chtít. No, vlastně. Svítíme každý večer a zatím vždycky něco přilítlo. Včera to bylo nejlepší, to jsem objevil strom. Takový takovou akáci, do který jsem klepnul a spadlo na mě 16 těch nějakých neoplocederů. Tak jsme tam ještě šli jednou a naklepali dalších 5. Takže vlastně bylo 4, já chytil 14, pak 5, takže 19 bylo dohromady. Jinak tady jsou samý můry. Větší, menší. Něco extra. Tak je hezká můra. Tady je se řík, už přilít. Fakt jo. Didactus. Tady je, tady. Idactus, teď mi něco přistalo na uchu. Na uchu? No, nebo tak jako kolem ucha mi to letělo. To je Idactus, jo. Tak toho si vemu, proč Láďa má zadřívají. To je taky nějaký brouk. Něco mi letělo kolem ucha, no. To je Idactuska. Ukáž ještě. Jak se jmenuje to druhý jménem? Idactus. Si nespomínám, můžu vzpomenout. Jsi nervózní, viď? Na kameru. Idactus. Taky můra pěkná zelená. A tady krásně zase kvete adenium. Porost Boswellia sacra neboli kadidlovníku, který jsme tady potkali. No, to má takovouhle kůru, zvláštní jako bříza trošku. A listy to má trošku podobný možná
našemu jeřábu. Nebo jasanu, spíš jeřábu. No a z toho se získává ta pryskyřice. Voná pryskyřice. Asi na druhé straně toho vádí je údajně nějaký kráter, tam už je vidět na moře, vedle moře. No, já se tady snažím z té Boswellie vyřezat nějaký antaxie, ale je to strašně těžké, protože oni ty stromy vypadají jako, že jsou suchý, ale vůbec nejsou. Ty větve, které vypadají, jako že by mohly být suchý, jako třeba tady, to je prostě krásně zdravý. To normálně obroste, to je docela těžký. Tenhle ten pahel je prostě naprosto živý. Je to okousaný od velbloudu, to jo, a to je tak všechno. Rostou tady i pistácie, v těch taky nějaký antaxie byly, tedy přesněji larvy. No, tak jdu zase makat. Je příšerný vedro. Tak jsme u vody konečně. Konečně u vody taky zase. Pánové, jdeme se umejt. Jdeme plážovat. Plážovat, ano. Tak co tohle? Bojky jsou tam. Tenhle pláž bude sloužit tuhle chvíli jenom nám. Zasloužíme si to dneska. No, dneska jsme makali dopoledne celý. To je hezký. Tohle je opravdu hezký. Hezká pláž. Tak si to užij, Láďo. Já musím jít tak už. Dobre. Tak co jsi viděl? Korálový ryby. No. Korály. No. Tady běhávo. Jak v morském akváriu, to je stejný. Tam je těch skalicek tady, jak jsem byl, fantastický. To tam korály, jo. No, protože tam takový mozky tam byly, jak jsou ty korály takový. Jo. Takový trošku do hněda jsou. Mm-hmm. Byly tam velikánský ty papouští ryby. Jo. Ona normálně, když ký připlaveš, tak udělá. Takhle se jako pohodne, dělá takový zvuk, jako tě urhání, jo. Pak ty klipky tam byly, prostě všechno, pomakantusové, nádherný. Pomakantus císařský, který se žlutou ploutví nahoře. Tak plus. Rádio. Ale bacha na ty skály, jsou ostrý jak to. Viděl jsem trnuchu, ale v zádu až. Takhle velikou vlastně. Ukáž jak velkou. Velká. Trnucha, jo? No, ošetří. No hlavně, že tě nezoblal. Ne, ona je obce byla. Ale tady je to zvířený, tady uvidíš, to musíš prostě tam těm skal. Ale jsou tam proudy. Ne. Hodně to trošku jako takhle to, ale nejde to. Morský akvárium. Korály tam byly. Trnuchy. Zkoušte.
co ty tam? Mám tě vyšťournout. Utíkej. A uděj do moře, vy? On si zmizel, tamo. Jo, jo. Včera dali slávku a ústřice, tak ta je stokrát lepší, jak ta slávka. No, jsi dostal kvůli na ústřici, jo? Co? Vedáš no. Ústřice? Jo, ústřice. A oni jdete jenom v roce lopovodně, jo. Co jsi to našel, Petře? No, ponořil jsem se asi do 12 metrů. Prosím. Ale tak jsem korál. Jsem teda už uhomenej, co tam bálel. A vevnitř je krab. Kde? No, to je. Se je. To je. To už je mrtvý, je? Mrtvej, no. Nádherný korál. Tam normálně ležel tam na dně. A vevnitř ještě krásný krab. To bych bral domů hned. Byla radost. Nejde to. To je jasný. Tak. To je jasný. Je to jasný. Nedá se to žrát? Hej, vole, to je kámen. To nejsou ústřice. A tohle je ten krábek z korálu. No, co, podívej, jinak se ho obrátil, viď? Takhle, jak jde pustit. Až mazat do moře. Já schválně, co obrací schválně. Tam s sebou trošku, no. Tady jsme nejvíc na jihu, jak pojedem. Jsme asi takových 15-20 km od hranic Jemenu. Tady už dokonce vidíme trošičku za takový náznaky možných par, který tady bývají v sezóně. Tady je podstatně vlhčejc než teď, že teď je tady krásně sucho a vedro. Tak je ráno, opět se dáme do práce. Tady řežu ve větvích, za hlavou mi funí velbloudi. Velbloudi bruče jako mamuti. Snažím vyřezávat krásně prožraný od agrilínů a taky tady rizobotrys. Toho se snažím tady pěkně požrat rizobotryse. Většinou to je vylítaný, nemůžu najít čerstvý. Musím se víc snažit. A jo, prosím tě. A jo. Tady jsou poslední
Porosty baobabu. Zbytek je zničený. Hnízda snovačů. A kde jsou? To je už hnízdě tam tady do toho. Prales. To jsou stromice. Tady zase bude batočera. Batočera. Drčně kořeny. Ještě ty opice. Teď přijdu nějaký domorodci, ty vole. Máš to, jo? Jo. Tak to je dobře, vole. Ještě spadá ten beton, ty vole, že se ještě nerozstřítí lepku, ty vole. To dopadlo dobře ještě, ty vole. Láďo, kouže to, viď? Je to natečení. Jo. Je to natečení. Jo. To už teď takto je jasný, to video všichni si pustí a všichni budou říkat, najdi si 28 minutu, vole. To se podívej všichni 3 minuty, jak se Láďa a koupe a konec, vole. Zatím už nikoho zajímat nebude. Třetí jeter, viď? Uh-huh. A couvá. Se bojíš to zjít do ruky, viď? No, tak jako nedá by dostal pigáru. No, ale z druhé strany potřebuji vidět. To je tak neláďa. Ty bys si nedostal pigáru? Ne. Tady, kde střevík. To by mohl být. Tohle jsou díry od batocery. V kořenech fíkusu. Taky nějaká. Fíky. Fíky roděj. Ono je celý hrozen. Jmenu to žrali paviáním, je to plný držky. Tam je hodně, tyjo. Takhle vyrůstá z kmenu, vej, to je zajímavý. Jo, se to táhne až tam. Hm. Utrhně nám fík, no. No, no, ještě kousek, no, hurá. Kaš. No řetízku je, tyjo. No řetízku. Pozor, u druhé koleje, pozor, u druhé koleje. Hele, Láďa jde, vole. Byl běhat, kde jsi byl běhat? Dobré utro. Dobré utro, kde jsi byl? To jsem byl to projít. Pozor u druhé koleje. Tak kanterok nemysl. Kdyby jsi potkal. A kde jsi ho našel? Mrtvýho, bez tykadel, bez chodidel, ale
Nohy to má koberec na vluce vável. Potřebuje pět pilunej, vole. Ty pěno. Tak na zdraví. Ty pěno. Hele, to je letající. Otoč to, aby Tudláš viděl, vole. Počkej, teď to. Teď Romáš. No myslím, ty jak dneska se cítím úplně nejlíp ze všech dní, kamarádi. Tak jsem běhal do 2:45. Tyba, chce to pohyb. Jsem zjistil, že to chce pohyb. Petře, ukaž trenky. Ukaž se to. Jo, ukaž. Počkej, vole, to zalepíme. Jo, jo. No, musíš předehni se. Tato tejpa, to je úplně na všechno. Ty. Přežiješ všechno, ty vole. Tak to podržte, kluci. Počkej, ale tam budu... Dej mu to k sobě. Víš, jak se na expedici pomáháme? No, vidíš ty, no. No. Si můžeš jít na rande ještě, no. To bych v Praze ještě nosil na lepší. No, vidíš to. Je jedno, že to může trošku přitáhnout, ne? No, trošku jsem to přitáhl. Že vypašil. Delfínci. Tak. Co to je? To jsou vlastně ty pofalší. Postav je takhle. Mají ty zobary. No, no takhle. Tak proti slunce spíš, takhle. No, tak. No. Jaké smrděj. Smrděj pěkně. Jo. Ty krávy, ale oni mají fakt zuby, ty vole. No, dávají ty korály. Ještě mám zavinuť, co jsem našel. Jak to vůbec, ty vole, nevydržel? Macharaty, natrnuky. Jsem našel zavinutce. Ukaž. Takovýho, ošoupanýho, ale. No jo. Co to jsou její zavinutec? Tamhle ještě jeden, ale... Co to žraloci? Nestapné.
velký, krásný. Všechny na ládu. Ale teď se vrací. Ale se vrací. Petr se jen zalíbil. Je Petr, jo. Tam. Tak papá, delfínci. Tohle jsou tradiční lodě rybářské. Jdeš na to, Láďo, jo? Jestli se podaří. Uvidíme. Tak jo. Tady už příprava. Nabrat vody. A z hůru do rozpálené krajiny. Tady musí v letě, viď? To tě půjde. Tak tady musí být v létě 60, když je tady teďko 30. Vodičky, no. Mě dobrá na tesaříky, hlavně na krasotuse. U těch krasců je to trošku slabší. No, rozhodně je to tady hezký. Hodně teplo. Nazdar. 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 Tam byla Fultura. Další ráno, takzvaně v tvrdé poušti, vychází slunce. Co, Petře? Co? Vůbec nám ukázat, jak se chytilová u vás zoologicky ptala? Ne, nemůžu. Co? A ty to je hezký. To je těžko na porovi, jo, ona. Pane kabátek, proč nemáte těm hrochům záda, když je máte těm slonům? Chytilka vždycky má nějaký blbý otázky. A proč jdete do Iránu, když tam sloni nejsou? To byla dobrá, no. A co ještě? Já nevím, tam toho bylo. Já to tě pém a ten jí říkal, že odjíždím do Iránu na brouky a on dělám brouky, když dělám slony. To vůbec vytala. Budeš se česat dneska? Budeš se něco česat? Se s Máťou nečeším. Takzvaný Lukáš nečesaný. Já ten
Ne, já ti to zvážím, já tady mám váhu. Tady mám taky. Aha. Já bych řekl 2,7. Ne, tak 2,3 bych řekl. 2,3 jo. Ne, čoče. To má 5 kilo. To ne, 2,7. No. 4,8. No, 5 kilo. Ty fakt. No. Proto říkám, já už se zadat nemůžu. To se nezdá, taková je taštička akácie. Ti povím, no. Já mám zrovna ještě v té nápravě. Vidíme ty rybičky, letí na rukomery, jak to bylo to švejkovi. Ale mi to nechutí. Co se stalo do toho? To se dělají konzervy, jo? Tohle lidi zajímá. A naše křivokládky. Tak si vytáhnu navijáky. Z toho motoru peče tak krásně. No, no. Když jsou tady těle ryby, tak tady musí být i... Ja,
až do města. Jdeme zase na to. Láďa zase našel bowlery. Ten je pěkný. Novej. Novej, jo. Ten dáme dokupy. Krabí. Krabí klepítko. A to druhý ukaž. Láďo, když budeš, když si to za sebe přivážeš a budeš hrozně rychle plavat, tak ti dátí ho nějaké. Opatrně na ty šutry. To je stevíčce. Na veliko. Hezky. To je skrabá. To je pěkný, jo. Jsem taky našel vás, když se to pítou jelo. Proč se to je? To je skvělý báze. To je hezký. To si můj nevemeš, jo. Ne, to ne, ale tohle je hezký. A tady je mraky na jednom místě. Kde? Kde to bylo? Tak, kluci. Tak pojďte do vody. Já vás tady takhle hodím. Co vás vezme. To je teda placatice. Jo, snad tě to nekousne. Kdyby to viděl kabátek, tak to hned strčí do huby a sežere. Ale já ti pustím, neboj. Jsme tady, Petr nás odvezl, aniž bychom zapadli. Ty, jak jsou ty pneumatiky vypucovaný, chlapi? Z toho písku, jak je to? Tady se bude spinkat.
Tak tím už jsme projeli písek. Pouštíme dopoledne poušť a jedeme stále směr Maskat, tudíž na sever. Tak Jakoubku, jak jsi přichystaný na cestu? Dobře. Dobře, to je dobře. Předěžíme. Co vy spiklenci tam? Spíme mapu. To krátí, už máme jen pár dní na sbírání, přesně i dnešek a zítřek, a jede se domů. Tady jsou takové zahrádky, důle teče potok, na stráních je řídký porost akácie mimo jiné. Subspecie Asteraspis speciosa a to arabika. No a tady je koplující pár Asteraspis speciosa. Nechtěl bych, aby mi uletěli. Krásný párek. Asteraspis speciosa arabika. My, skupina českých terénních biologů z Prahy, respektuje výsledky prezidentských voleb, ale hrubě s nimi nesouhlasí. Prezident Zeman není náš prezident. Chudák Miloš. A naše ománská hymna i sám Allah ví, že život bez lahví je zlý, prázdný. Dneska odlétáme domů. Tady máme jednu z posledních zastávek. Se budeme snažit, kluci se budou snažit najít tesaříka, obrovskýho tesaříka v těchto palmách.
ve země současné. Dveře. A uvnitř mrtvá koza. Mrtvá koza, spadla střecha. Ještě navíc, jo. Od nosorožíku. To je od nosorožíku? Od nosorožíku, ty výletáky, no. Ty díly. Tamto a ty výletáky budou zřejmě od nosaců. Tady je buzán, tady asi není, kamaráde. To je taky možný. Tady se ty kožurky, ale to jsou ty nosaci velký. Jsem odrazil kus placku a dovolil jsem je škrábnout. Tak jsme si tady Zanzibari. Usadili v Zanzibarbaru. Czech Republic. To je konec naší expedice. Konec, Romane. Tak pánové, to je konec expedice, tak si nechte chutnat. Děkujeme. Máme toho plný stůl, protože se najíme, ani bychom si sami museli vařit. Takže, jak bys to hodnotil, Jakube, tu expedici? Já bych ji hodnotil jako super mega přísně kurtovu. To se špatně, vole. Jako mega hustě kruto přísně? No výborně, Láďa, ty vole. Je to mega hustě kruto přísně. Co si o tom myslíš ty? Že ten Alák ví. Že život bezhlavý. Je zlý. Je zlý. Tak chlapci hlavně, ať se dostaneme pořádku domů a... Ahoj.